Zkuste velké rozfungovat. Teď si pana Zvuka, že to rozhodil, ale on to zvládne. Ne. Pan Zvukář to má všechno v balíku, to my víme. Vůbec na něj nespěcháme, sice představovat nebudeme, ale víme, že tahle ta sešna je tady sama za sebe, tato taky, tady to máme s malou krásnou princeznou bílou blondětou, tady máme ještě dámu Zvuma a tady máme dámu úplně samostatně. Takže my to asi vezmeme nejspíš od těch slečen s těma dětma. Okay. A pak teda pojedeme na ty samostatný, bych řekl, ty napky. Takže poprosíme slečnu, ještě si připomeneme maminku, paní, to jak se ti to líbí, slečna nebo slečna. Tak, jméno poprosím, ten tvoje i Elenka, víme? Elenka a Markéta. Elenka a Markéta, přátelé, budou teďka před vás a máme tady 5 míst, budeme mít 3. Je to na vás a pojďte to dvoje. Tak, Lukáš už to zaznamenal. Teďka poprosíme tady Pinapku, abych tak řekl číslo 4 z Infity a ty se jmenuješ ještě jedno. Diana a holčičky. Adelka a Anetka. Diana, Adelka, Anetka, takže to máte ve třech. Anetka už se plíží, pojďme na to, je to vaše. Na to otevřela. Rozlousnutý, protože říkám, s těma dětma je to vždycky takový hodně citový. Tak a poprosíme teďka si třech samostatných, kdo bude první rychlesený od přihlase? Tak pojď. Tak, ještě si připomeneme jednou tvoje jméno. Zůza. Je to Zůza, co schání odvoz, prosím vás. Ano, prosím vás. Pojď, utaž. Tak přátelé, jaký bude potlesk tady pro tuto sešnu? Já věřím pevně, že je tady nějaký chlapík, který má velký srdce a volný místo v autě, jakože je svobodné, jestli chtěl říct. A tato dáma nemá odnos, takže pozor. Jestli to místo v tom autě chce uvolnit, jinak nebrání se ničemu, viď? To je krásný. Tak, ještě máme před sebou dvě. Dvě poslední soutěžící, přátelé, to rozlouskneme. Takže, vememe si toho, tebe, pohoď z kraje. Připomeneme si jméno, připomeneme se odkud. Nikolá Skocie, to tvoje víco. Protože holky taky některý hýbali koutkama, já jsem nevěděl, jestli stíle. Takže potest tady máme a už máme před sebou jenom poslední soutěžící. Připomeneme si jméno.
Šárka. Šárka s krásným česem, krásný šaty. Šárko, pojď do toho. Je to tvoje. Je to těsný, já vím, je to těsný. Tak jeden rozstřel. Ještě to Lukáš tam ujasní, protože já do těch věcíček nevidím. Musím opravdu pochválit a zatleskejme z Lukáše, protože vybral výbornou hudbu. Kamera musí udělat rozstřel, je to líto, já prostě nevím. Potřebuji rozstřel mezi Dianou a Šárkou. Dobře, Diana udělá krok dopředu, Dianka. Má tam k tomu ještě dvě partečky a Šárka. Takže, tady to vypadá, že se bude rozhodovat o tom, kdo. A to máme přímým podání, a to máme přímým srovnání, pardon. Kdo fandí, přátelé? Dianě? A kdo fandí? Šárce? Je mi to, ale děkujeme. Bylo to krásný, děkujeme, že jste se zúčastnili, gratuluju, bylo to moc pěkný, děkujeme i mamince, děkujeme malinký princezně, bylo to úplně úžasný, ještě dostanete potlesk. Na cestu školy a to bylo to úžasný. Vybereme tři, které měly největší potlesk, a já bych poprosil, aby sem před námi vyšla Nikola, Zuzka a Šárka, která si to vysoutěžila. A chci hrozně moc poděkovat a zatleskejte prosím Markétě za její účast. Děkuju moc, děkuju. Gratulujeme, krásný domů, moc jsme to krásně tady zatancovali. Čtvrtý místečko, krásný velký potlesk pro maminku s její krásnou výlohou. A teď to bude. Uděláme rychlý taneční finále ještě jednou. Já bych to už asi možná nenatahoval. Přátelé, je to ve vás, víte, kdo vás zaujal nejvíc, je to tak? Tak pojďme na to, zatleskáme, my nám přeskočně! Zatleskáme Šárce! A nyní Zůza! Holky se nám jenom přeskočili. Já myslím, že je to úplně jasný, holky, než vám předáme pohárek, poprosíme ještě režii, zatancujte nám se kliči! Skvělý, nejenom soutěžící, ale i vy, verem toho třetího místa. Jo, všechny tři jsou stejný. Dobře, jo, tak jo, tak jdem to tamhle a to jenom tadyhle. Velká gratulace a pogratuluju tobě, Zuzko. Pohár, vem ho nad hlavu, prosím tě, zatleskáme. Ty jsi měla přece na největší ovace. Ještě já ti pogratuluju takhle, velká gratulace. Přeju, aby tam byl nějaký ten souborný maník, kdyby vyběhl hnedka na pódium, tady písečně, tak tu, a tu si mít odlos, ale nejradši je. Radši ho ne. Strašně moc děkujeme všem všem hokám vám všem. Ještě jednou vás poprosíme, tři pijatky, těsný zátel, nejprve. Za chvilku se budeme pochopit na prstavu, kde dáme tomu většinu, kdy vás vyrazí nejdu pro jména soutěžící
budeme pokračovat dál. Budeme pokračovat bez outfit, za malou chvíličku, takže kdo je stylově oblečený, nevím, jestli se přihlašuju, vůbec tam ukrova plameny, přihlašuju se. Pokud se někdo přihlásil bez outfit, tak má šanci ještě se přihlásit. Tak ještě nějaký fotečky, jasná věc. Tak ještě jednou opakuji, pojďte soutěžit, soutěžit bez outfit, máme tady ještě tři krásné poháry. Tak na stánku Groma Plameny se zaregistrujte a budete mít šanci vyhrát krásný pamětní pohár 13. ročníku a ty kdyby se výkendu.